Schneiby po kurzu jede do Pinzola, tak se předáváme. Pro mě to je ideální seznámení s Alpami. Nemůžu nikam odletět, protože musím Schneibymu vrátit samita, ale na pochopení údolky to úplně stačí. Dokud svítí slunce, tak údolka krásně funguje a stačí se držet u nafukovaného svahu, kde se dá jednak svahovat a jednak k němu chodí stoupáky. Ze startu po vytočení 100 metrů přeskakuji údolí, čím se dostávám ke svahu, do kterého údolka kolomu naráží. Údolí se u něj rozděluje. Jinak informace z přistání, tady začíná foukat nějakých 6, možná 7 metrů. Vytočím až základnu, která je bohužel občas i pod vrcholem. Schneiby mě a Martina bere kousek dál a na bezpečném místě řekne, že dál už nepoletíme. Vrátíme se zpátky, zase dotočím a vydávám se přes vedlejší údolí k hřebeni. Ten bohužel není nafukovaný, takže se u něj nemůžu vyzvedat, vracím se proto zpátky. Když se dostanu zase až těsně pod mrak do výšky 200 metrů, vydávám se zpátky ke startu. Tam doletím ze výškou minus 400, ale zatahuje se a po vyzvedání na minus 200 zase klesám. Když přestane svítit slunce, tak poleví i údolka, tak není moc čeho využít. Přeskakuji zpátky, ale nezachráním se ani tam. V výšce minus 1000 jdu na přistání. Schneiby nám radil, že když se nedej bože dostaneme do mraku, máme ho radši točit dál. Spirálou bychom to mohli napálit do skály, která je často přímo v mraku. Tím pádem i rovný let by nás k ní mohl dostat, pokud člověk není absolutně jistý směrem a má spolehlivý kompas. O to důležitější kontrolovat si převývoje a od mraků si držet odstup. Druhý let je jen taková šudlačka. Start je většinou v mraku a po startu a přeskoku přes údolí jsou základny v minus 300. Před přistání si aspoň vyzkouším spirálu, negativky a nějaké wingoury. Ale Schneiby mě oprávněně sprdne, že poslední wingoury dělám jen 200 metrů nad zemí.